S nápadem, že zpřístupní chrámové prostředí všem lidem bez výjimky, přišli původně věřící v Německu a vymysleli akci s názvem Noc kostelů. Své farnosti otevřeli poprvé veřejnosti v roce 2001. Do České republiky se tato akce rozšířila z Rakouska. V květnu 2009 mohli přijít první čeští zájemci. K otevřeným českým farnostem, kterých každoročně přibývá, se letos přidali také v Prušánkách. Takže farnost, když se rozhodne, že se zapojí do projektu Noci kostelů, tak se přihlašuje, funguje to přes biskupství a tam také pošle program, který připravila, sestavila. Co je smyslem této akce? Otevřít v široké veřejnosti kostely, modlitebny, že týká se to i jiných církví, a nabídnout program, jejich seznámení nejenom s tím kulturním dědictvím, ale také s křesťanstvím jako takovým. Program je takový, snažili jsme se ho udělat tak, aby vyhovoval i jak lidem věřícím, tak i lidem, kteří třeba v kostele nikde nebyli a chtěli by kostel nějakým způsobem poznat. Takže na úvod byla mše svatá, kde zpívala dětská schola místní, která tady začala fungovat. A vlastně po mši svaté byl historický výklad o kostele. No a dál jsme přizvali Bojanovskou schólu, která má doprovázet program hudbou, hudebně. Během celého programu můžou lidi přicházet nebo jít nahoru, jakoby na věž se podívat, protože to je takové zajímavé, sice tam není zas až tolik co k vidění, ale je to takový zážitek, že se člověk podívá nahoru ke zvonům a vidí trošku do okolí, teď ještě, když je světlo. Hlavním hostem večerního programu byl kněz, novinář a spisovatel Karol Lovaš. Vtipný a otevřený muž, kterému je 39 let, si s návštěvníky kostela povídal například o lásce, odpuštění, ale také o nedělních obědech u farníků, které rád vymění za kuřecí nugetky se sladkokyselou omáčkou z fast foodu. Karol Lovaš momentálně spravuje farnost v Božejově u Pelhřimova. Na jižní Moravě prozatím nikdy nebyl. Poprvé jsem tady v Prušánkách a vůbec tady na Slovácku, na Moravě, i když jsem ze Slovenska, od Trnavy, tak obyčejně domů jezdím po dálnici, tak to tak nějak všechno míjím. Takovým life motivem je takový výrok, láska je stará sklerotička, zapomíná, aby mohla milovat. A většina těch problémů v našich osobních životech nastupuje právě tehdy, když zapomeneme milovat. Úplně postačí, když budeme ty druhé milovat tak, jak milujeme sebe. Nakonec to se modlíme i v Otčenáši. Odpusti nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. Takže pokud bychom ty druhé milovali aspoň tak, jak milujeme sebe, já si myslím, že by se nám žilo na světě mnohem lépe. Poslední noční prohlídka kostela byla plánována až na čas kolem 10:30. Někteří návštěvníci dokonce cestovali po kraji a prohlédli si tak více farností. V okrese Hodonín bylo poslední květnový pátek otevřeno celkem 25 kostelů. Kromě Prušánek to byly například farnosti v Čejkovicích, Hodoníně nebo Hovoranech.